Že jsme národ kutilů, je všeobecně známo. A protože jsme i koumáci, vyrábíme spotřební zboží tak, abychom si ho mohli doma v klidu dodělat. Zručnost národa tím neobyčejně stoupá. Je tu však jeden háček. Takový kutil, když už nemá co by kutil, je nervózní a podrážděný, takže se chytí každé příležitosti. Proč by tedy zde v Brně na velké ceně Československa za těch nepatrných 40 korun vstupného neukázal, co umí? Ovšem, na vlastní nebezpečí, jak pořadatelé uvádí v programu. Jaké pak nebezpečí, od toho jsou tu ti za plotem, ale kutil ekvilibrista se nedá zastrašit. Už dlouho před závodem šroubuje, reže a utahuje, natahuje lana, tluče do kolíku a staví tak dlouho, až ční vysoko nad hlavami těch, kteří ještě nedorostli. Druhá skupina kutilů jsou vlastně začátečníci a to nepočítáme ty úplně bezvýznamné, kterým stačí cihla, prkno nebo dokonce štafle. A tady ti puzeni nějakou dědičnou zatížeností lezou prostě po stromech. Zdá se, že nic umění předků nezapomněli. Je také třeba přiznat, že někteří z nás si ještě v obchodě nic nezakoupili a tudíž vášni kutilské nepropadly. Propadly však jiným vášním, na nichž není třeba nic vylepšovat. I když se to zdá divné, do této skupiny patří také ženy, které se sem dostaly s kutilem, jenž teď ční, a nebo se houpe někde na větvi. U žen se kutilství projevuje jinak, dělají všechno důkladně. Mnohé i ze závodu udělají módní přehlídku. Závody, neboli předháňky, to je také vlastně druh kutilství, i když
poněkud dražšího. Jenže pro takovou jemnou bytost, jako je žena, ta nervy trásající nejistota, zda vůbec někdo do cíle dojede, je příliš dlouhá. Když snědla všechny zásoby a ani opalování už nebaví, začne nás sladce poučovat, kdo právě jede, nebo přesvědčovat, že zrovna takhle by to tedy jela také. A protože je vytrvalá, nakonec nás o svém problému přesvědčí. A když problém, musí se přece vyřešit. V tom se kutil nezapře. Přejdeme proto na sice starší, avšak stále přitažlivou metodu a řešíme a kutíme ve dvou.